zkouška a akce. Zkusíme tu fintu se zlým a hlavním boldou? To je výborný nápad, skálo. Já budu zlá. Tak já hraju poručíka Skálovou, který všichni přezdívají Skaliová, což teda ona z toho není úplně nadšená. A vyznačuje se tím, že je vlastně taková ostrá, do všeho jde po hlavě, s ničím se moc jako nemůže, ani s těma svýma kolegama a je tajně zamilovaná do majora Prubnera. S Davidem se mi hraje super, ale i se všema ostatními se mi hraje super. Má za úkol obstát sám před sebou, být čestnej policista, je to charakter. A tohle je parodie, takže vlastně de facto, když to vemu na hranu toho, tak paroduju sám sebe, jako myslím, že je to klidně možný. My jsme komedie, nikoli jako kriminální film a spíš si z těch kriminálek, z těch klišé, které se opakují v těch kriminálkách, děláme legraci. A když to někdo zahraje blbě, no tak se to musí vystřihnout, tak to nebude fungovat. Ale když to říkají tyhle ty skvělí herci, no tak oni dokážou ten fór jako z toho dostat a je to jako znamenitý. Mám ráda Schmidtweira, tečka. Kriminálky některý mám ráda. Budu tady rozepisovat a rozpovídávat si, jaký. Mám ráda Miloše Schmidtweira, mám ráda jeho tvorbu, mám ho ráda jako člověka. Tak to byla šance se s ním vidět a už takhle, co tak jakoby k tomu mám možnost přivonět, bude to dobrý.